Vážená paní předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, já budu chvíli mluvit poněkud obecněji, ale budu mluvit k Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Já si nejsem jistý, jestli jste náhodou někdo z vás nezaznamenali debatu ministra Síkely s diplomaty, která proběhla zhruba před dvěma či třemi týdny. Během ní pan ministr dostal několik nebo řadu otázek a jedna z nich zněla asi takto. Proč ekonomika České republiky stagnuje nedaří se jí zlepšit její jako vývozní bilanci? A pan ministr v té své odpovědi citoval stejný údaj, který jsem zde citoval asi před půl rokem nebo před rokem, za což jsem rád. A ten údaj byl žebříček hodnocení zemí podle takzvaného crony kapitalismu, neboli korupčního kapitalismu, ve kterém jsme se jako Česká republika umístili hned na druhém místě za Ruskem. Já už tady nebudu definovat, co je to crony kapitalismus, protože jsem o tom mluvil kdysi, takže vás tím nechci obtěžovat, ale asi tušíte. A ministr průmyslu, pan Síkela, průmyslu a obchodu pan Síkela, dal tento výsledek do přímé souvislosti se stagnací naší ekonomiky. A to si myslím, že už je co říct. Jedním z projevů toho korupčního kapitalismu je z důvodu klientelistických vazeb mezi oligarchy a politiky neschopnost státu ochránit zdravé konkurenční prostředí. Ve Spojených státech už to řeší přes 120 let, tuto záležitost. A to vede k vytváření oligopolů a monopolů, což má negativní důsledky pro celou ekonomiku. A konečné náklady takového oligarchického prostředí pak nese celá společnost a všichni občané. Já myslím, že si musíme opravdu vážně pokládat otázky. Proč máme nejdražší mobilní tarify v celé Evropské unii? Proč máme jedny z nejdražších energií na paritu kupní síly, přestože energie vyvážíme? Proč máme dražší potraviny než v Německu či v Polsku? A já si troufám tvrdit, že to je proto, že si českou ekonomiku rozdělilo několik oligarchů a politická reprezentace s tím neumí anebo nechce nic dělat. A jednou ze zásadních institucí, jejíž úlohou je chránit zdravé tržní prostředí, představuje právě Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Je to úřad, který asi není běžně v hledáčku veřejnosti, ale dovolte mi, abych připomenul, jak se k němu vládní politici obraceli při kritickém zdražování cen potravin a vysoké inflaci v posledních dvou letech. Můžeme si vzpomenout na to, jak pan premiér Fiala byl na nákupu v Německu a srovnával cenu Nutelly a přišel na to, že v tom Německu je ta Nutella levnější. Ale já myslím, prosím, že to bylo marné. Prosím o klid v předsálí. Je to tady především slyšet, pánové už, a dámy. Prosím, a především už bylo pozdě. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže totiž z dlouhodobého hlediska, zdůrazňuji z dlouhodobého hlediska, neplní svou funkci a nefunguje dobře. A to je jedna z příčin, proč na tom nejsme v České republice v řadě ukazatelů dobře. Vzpomeňme na předsedu úřadu pana Rafaje, u něhož ve skříni našla policie 2 miliony korun, a dosud nebyl zjištěn jejich původ. Dobře, můžeme to brát jako bonmot a mávnout nad tím rukou.
Ale podívejme se třeba na hodnocení úřadů ze strany některých českých ekonomů, kteří poukazují například na nepřipravenost úřadu provádět datové analýzy, složité datové analýzy, nutné například pro rozkrývání kartelů. A abych nebyl příliš subjektivní, použiji žebříček hodnocení kvality úřadů pro ochranu hospodářské soutěže, který vydal přední časopis Global Competition Review v září roku 2022. Náš český úřad pro ochranu soutěže se v něm z 32 zemí umístil, a tipněte si, na posledním 32. místě. Já jsem vám ten žebříček okopíroval, omlouvám se za to, že ten materiál nemá jaksi patřičnou formální úroveň, ale je to ten papír, kde máte napsáno GCR a takhle je to tady zaškrtnuto a tam si můžete všimnout hodnocení podle hvězdiček těch úřadů, které se toho hodnocení zúčastnili. Česká republika je úplně na konci s 2,5 hvězdičkou. Například nejlepší úřady jsou úřady v Evropské unii, dále francouzský úřad, německý úřad. Před námi jsou třeba rumunský úřad, polský, kolumbijský a tak dále. Takže ten žebříček tady máte, můžete se na něj když tak podívat. Sečteno a podtrženo, česká ekonomika se dusí nemocí korupčního kapitalismu, který je spjat s těmi oligopoly a kartely, a k tomu bohužel nefunguje dobře Úřad pro ochranu hospodářské soutěže a teď co s ním. Já musím poukázat, ale že od toho roku 2022 se ta hodnocení do určité míry zlepšují, abych byl spravedlivý. A já jsem přesvědčen o tom, že kromě jiné léčby tohoto stavu potřebujeme provést také reformu Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže a oceňuji, že už se na Ministerstvu pro místní rozvoj taková reforma připravuje. Já vás nechci dlouho zdržovat rozborem toho, co je třeba s úřadem udělat, možná se k tomu třeba vyjádří pan předseda, ale zmíním jeden aspekt, který já osobně považuji za důležitý i vzhledem k té kritické míře klientelismu v České republice. Jednou ze slabých stránek detekovaných u Českého úřadu jsou velmi slabé protikorupční pojistky v procesu jeho rozhodování. Český úřad je naprostým unikátem v Evropské unii. Je zcela atypicky, se vyznačuje monokratickým způsobem rozhodování. Co to znamená? Zatímco ve všech ostatních zemích je rozhodovací pravomoc vložena do rukou kolektivních orgánů, koncentrace pravomocí předsedy Českého úřadu je v evropském srovnání bezprecedentně vysoká. Předseda úřadu je totiž zároveň manažerem, ale i hlavním rozhodcem, jak v oblasti zakázek, tak v oblasti té hospodářské soutěže. U předsedy ÚOHSu se koncentrují politické a ekonomické tlaky v hodnotě stovek miliard. Tak například v roce 2022 veřejná správa utratila ve veřejných zakázkách 990 miliard korun. Z toho minimálně 426 miliard je přezkoumatelných úřadem, ať už na návrh dodavatele nebo z moci úřední. V ochraně hospodářské soutěže přesná čísla neexistují, ale obraty firem relevantních odvětví, jako jsou například komunikace, energetika, potraviny či léky, jistě dosáhnou bilionu korun. A o tom všem v konečné instanci rozhoduje jeden jediný předseda úřadu. Myslím, že to bez ohledu na schopnosti jakéhokoliv konkrétního předsedy může být velmi složité tyto všechny povinnosti zvládat.
a Český úřad pro ochranu hospodářské soutěže skutečně potřebuje reformu a nemyslím si to jenom já, ale myslí si to také drtivá většina z 362 zadavatelů a dodavatelů, kteří se k tomuto tématu vyjádřili v dotazníku Ministerstva pro místní rozvoj. 58% z celkového počtu dotázaných souhlasí a 27% spíše souhlasí s tím, aby rozhodování úřadu probíhalo ve tříčlenných senátech, na které mají být převedeny rozhodovací pravomoci předsedy úřadu. Pouze 3% dotazovaných s takovou změnou nesouhlasí. A mám za to, že tento výsledek do určité míry ukazuje, jaké důvěře se současný systém, neříkám o současném předsedovi, ale současný systém, o uspořádání pravomocí v této instituci ze strany těch, kteří jsou přímo objekty toho rozhodování, těší, anebo spíše netěší. Já jsem teď ve velkém pokušení zcela odběhnout od tématy reformy úřadu. A rád bych se zabýval například otázkou, proč je český prazdroj výrazně dražší v Česku nežli v Německu. Možná je to tím, že jednička na českém trhu ovládá 43% trhu, zatímco v Německu jen 11% trhu. A možná je to také tím, že německý úřad pro ochranu hospodářské soutěže patří v tom zmiňovaném žebříčku mezi ty nejlepší. Patří do té elity s nejvíce hvězdičkama. Ale tady skončím. Skončím apelem na současnou politickou reprezentaci koaliční strany, aby k té problematice reformy úřadů ochrany hospodářské soutěže přistoupili vážně, aby zodpovědně hledali veřejný zájem a to tak, aby se snad časem i ten náš úřad dostal mezi ty nejlépe hodnocené úřady. Možná to neprospěje našim oligarchům, ale rozhodně to prospěje naší ekonomice a prosperitě většiny občanů Česka. Já vám děkuju za pozornost. Chci ještě upozornit, že jsem zde hovořil o instituci, nikoli o konkrétním předsedovi. My už jsme si to s panem předsedou řekli před tím v předsálí. Takže děkuji vám za pozornost.